Dobrý den, Světlano, posaďte se pohodlně. Zajímavé pozorovat, co se děje v době experimentu, když jsem byla v pyramidě. První, co přišlo, bylo přivyknout si, že se nacházím v novém prostředí. V takovém hustém nebo koncentrovaném prostředí. Ale když se sklidním, cítím, že vůbec nic není. Byl jen takový pocit vnitřní pulzace. A když se soustředíš na tuto vnitřní pulzaci, chce se říct, že život pulzuje uvnitř. Prostě nic jiného není, jen tento pocit. Ale co bylo zajímavé, že když přicházely myšlenky, přicházely velmi pomalu a já jsem je mohla pozorovat. Mohla jsem pozorovat to, jak myšlenky, kterým jsem nedávala pozornost, jakoby odcházely, rozpouštěly se a vše jakoby procházelo. Nelze říct doslova, že je to zpomalený film, pro představu jako ve velmi hustém prostředí, kde se všechno odehrává velmi pomalu a já to můžu pozorovat. Co je zajímavé je pozorovat, jak pracuje naše pozornost. Jde myšlenka, ten okamžik cítím, že jí mohu dát pozornost, podívat se na ní, jestli je pro mě zajímavá. Ale jestli jí pozornost nedám, ona jednoduše mizí, rozpouští se. Jestliže se nacházíš uvnitř sebe, dáváš pozornost do centra sluneční pleteně, do lotosu, prostě nic není. Ani necítíš tělo. Ale když se projeví zájem vědomí, mám nebo nemám tělo, ono se jakoby objeví. Rozumím tomu tak, že pokud je moje pozornost na těle, ono se projevuje. Začínáš cítit všechny projevy na fyzické úrovni. Může to být žár, teplo, tlak, mravenčení. Ale co bych chtěla říct je, že jsem jasně procítila, že moje pozornost aktivuje procesy, které se potom stanou. Ale je velice zajímavé procítit okamžik volby, když přichází myšlenka a já vidím, jak je jen malý okamžik na to, jestli tomu dám pozornost a tím aktivuji myšlenkové procesy, které nastanou. Nebo jestli zůstanu uvnitř. A tím prostě zachráním ty překrásné pocity lehkosti a radosti. V čem je tento okamžik překrásný? Prožít a poznat na své zkušenosti to, že já každý den, i když už se nenacházím v pyramidě, pracuji nad sebou. Každý den a toto mohu používat. Vzpomenout si na tuto zkušenost, kterou jsem prožila. Ona se nikam nestratí. Rozvíjet ji a přenášet do praktiky. To opravdu hodně pomáhá. Ještě bych chtěla říct, že když jsem viděla, že já skutečně dělám volbu a tam, kde je síla mé pozornosti, tam se aktivují různé procesy, které se odehrávají v mé energetické konstrukci, tu přichází pochopení toho, co je to pocit zodpovědnosti. Já se už teď nemohu vymlouvat a svalovat vinu na systém, na vědomí, za to, co se ve mně děje. Chápu, že jsem to já. Má volba. A to, co se děje, je mé rozhodnutí. Moje volba. To také velmi pomáhá v práci nad sebou, protože odpadají zbytečné kompromisy se svědomím a se vším, co nás odvádí. Být v pyramidě, tam není nic hrozného. Přichází pocit lehkosti a radosti. Je zajímavé, že tyto pocity zůstávají i po samotném experimentu nějakou dobu. U
mě například to byly ještě 2 hodiny. Vyzkoušejte, zkoumejte, je to opravdu překrásná záležitost pro všechny, jak na praktice poznat sám sebe. V tomto experimentu u Světlany byly zapnuty 5. a 6. tory na 10 minut, které jí maximálně dovolily procítit sebe jako pozorovatele. 5. a 6. tora, jak bylo řečeno v pořadech, odpojí prvotní vědomí, což dovoluje osobnosti s menšími, dá se říci překážkami, vykonávat funkci pozorovatele. Vnitřně hluboko procítit svobodu a nezávislost od vědomí na daný časový úsek. A potom, jestli si uchováme tento okamžik, je možné ho prodloužit během dne a další dny. V daném případě nekomentujeme výsledky a zkušenosti, se kterými se s námi dělí účastníci experimentu. Oni se budou analyzovat. Bude se provádět korelační analýza, budou se porovnávat a analyzovat reakce lidí na určité tóry při určitých režimech, což dovolí stanovit určité souvislosti v práci samotného přístroje i to, jak člověk vnímá svou energetickou strukturu. A už na praktické zkušenosti pochopit, jaká bytost za co odpovídá, jak pracuje energetická konstrukce, jak osobnost toto vše může pozorovat a účastnit se v tomto procesu. Pyramida, jak jsem pochopila ze své zkušenosti, je dobrý nástroj, jak poznat sám sebe. Vše, co jsme četli v knihách, vše, co jsme slyšeli v pořadech o různých procesech, které se dějí uvnitř. Jak pracuje mysl, jak pracuje vědomí, jak pozornost aktivuje všechny procesy v naší energetické konstrukci. A pyramida nám dá velmi dobrou příležitost to uvidět, ale ne vnějšíma očima, ale procítit to. Přijeďte, zkoušejte, provádějte v praktice. Je to výborný nástroj a výborný způsob, jak znalosti, které jsme dostali, aplikovat do života a pochopit na praktice to, jak vše probíhá. Ve skutečnosti je to opravdu zajímavý experiment. Každý člověk se ho může zúčastnit a ještě více poznat sám sebe. Ještě bych chtěla dodat, že žijeme v takové překrásné době. Máme prapůvodní znalosti, nástroje teoretické i praktické, tady nástroj, který nám dali, a my si můžeme vyzkoušet, jak vše probíhá. Získat praktickou zkušenost. Jednoduše ber a pracuj. A všechny tyto podmínky, co může být lepší, než prostě začít pracovat a začít žít.